Pro mě lidi, ono bude malinká chyba. A to videa dáme dál tady. Já to druhý video potom stáhnu, nebojte se. Ono bude nějaká chyba s Wi-Fi, no. Tak jdeme dál s tím. Hello, it's room 6. Jo, jak se to vám to video bude líbit, tak dejte prosím like a odběr. To budu mít strašně rád a budu aj natáčet druhý videa. Každý druhý týden budu 2 dny, nevím, jak to říká, natáčet videa. A go to the kitchen. A hrajeme takovou hororku Midnight Shift, ne Midnight Shift, to je vůbec. Midnight Motel. A jak na posledním víme, tak tady byl takový ten hajzl tady. Nevím, co tady furt dělá. Určitě něco Spider-Man. Lol. Tak co tady je? Kurci fix ty potvoro jedna malá nechutná. Na co ten nůž? Už je tady note. Dobře. Musím podívat, co se tam děje. Nepokojí číslo 1. Kaž. Je 7. Tak, co je tady? Dobrý den. Počkej. Nebyli jste. Je to ten stejný. Lol. Co tady dělá? Ano, ok. Jezu. No jo. Ale vážně, tak jdeme do boka. Nemůžeme jít spát? Já vím, to je stará místnost. Businessman. Dobře. Jaký business? Aha, to je tady tenhle. Co máte s hlavou, pane? Je. Dobře. Businessman. Well, yes, we come here after a long day with a real tin store. How do you know there was here living problems in my hotel room? Ve tvojím? To je můj pokoj, co máte za problém? Já jsem za to platil, nevím kolik, ale určitě hodně. Tak co máte za problém? Halo? Promiňte lidi, ale něco se stalo s videem. Musím zrušit to video, nebudeme dělat dál. Uvidíme se ve druhém partu, ve druhém horovce. Čau, dejte odběr a like.